Ahoj, vítáme vás u dalšího dílu Instagram podcastu. Dnešní epizoda bude věnována případu vraždy teprve sedmileté Moniky, kterou zavraždil její vlastní strýc Vladimír Bayer. Vladimír Bayer si dodnes odpikává do životní trest a to ve věznici Valdice. 16. ledna roku 2001 přijala policie v Moravském Berouně oznámení o pohřešování teprve sedmileté dívky jménem Monika. Ráno, jak bylo zvykem, odešla Monika do školy, kam však už tedy bohužel nedorazila. Spolužečka, která s Monikou chodila do třídy, uvedla, že viděla Moniku s cizím mužem, se kterým se dívka normálně bavila jako by nic. Muž, který kolem dětí potom procházel, tak vlastně děti požádal o to, aby dívku ve škole omluvili, protože dívka tedy do školy potom už nedorazila a nikdo ji o té doby neviděl. Policie spolu s rodinou dívky začala po se hned pátrat. O to větší překvapení tedy bylo, když po dvou hodinách pátrání byl v restauraci zadržen Moničin Streets Vladimír Bayer. Vladimír Bayer v roce 1993 ještě jako mladiství společně s dvěma dalšími kumpány brutálně zavraždili důchodce. A tato vražda teda měla loupežný motiv, takže Vladimír Bayer byl už takový, dá se říct, v vozovkách otrkaný. To taky není překvápko u nás. Taky není překvápko. A jako mladiství, což už jsme řešili vlastně u... Vždycky. Vždycky. A tak jako mladiství bylo odsouzen k sedmi letům vězení. A dodávám pro pořádek, že maximální délka trestu u vraždy pro mladiství je 10 let. Vladimír Bayer byl pak po odpykání pěti let podmínečně propuštěn na svobodu. Bayer vlastně s policií mluvil po té, co ho zadrželi v té hospodě. Tak byl komunikativní, ale mluvil především o sobě, o tom, jak těžký má život. No jasně, to zase nějaký chudáček, který se potřebuje postěžovat? Právě, opustila ho družka, i s jeho dítětem odešla k jinému muži. To je prostě, když se ti ztratí neteř, tak prostě tady to budeš řešit s policií. Bayer. Souhlasil s tím, že svůj byt ukáže policistům, což, což oni také následně udělali, jenže tam byla chyba v tom, že se zaměřovali pouze na přítomnost té Moniky. Takže vlastně, podle mě to vypadalo tak, že přišli do bytu a řekli si: Aha, ta Monika tady není, tak, tak, tak jdeme zase. Hm? A vůbec nekoukali vlastně na to, že by teoreticky jako mohl něco udělat. Asi s tím nikdo nepočítal. Nebo, nebo že by mohla být ten někde jako schovaná, nevím, jak moc no, podrobně tu prohlídku no. jako dělali, jestli nevím, někde ve skříni. Nebo... Podle mě fakt se zaměřovali čistě na tu fyzickou jako přítomnost, jakože hm, tak ten, čau. Což asi jako chyba number one, bych řekla. <laughs> mezi tím ale pak nastal takový velký zvrat Vlastně mluvila jsem o té spolužetce té Moniky, která právě dívenku viděla s tím cizím mužem. Když jí potom policie předložila fotky, tak ona tedy jednoznačně uvedla, že se tedy jedná o jejího strýce Bajera. Další velký zvrat vlastně přišel ve chvíli, kdy matka Bayera, tedy Moničina babička, přinesla na policii dopis. Ten vysel na klice u jejího bytu a v tom, byl, a v tom dopise bylo velmi jako dětským písmem, tak té dívence bylo prostě málo. sedm, sedm tak to není úplně jako přesný nebo nějaký no. jako úhledný hmm. písmo, který má třeba jako dospělejší člověk, uh, tak tam bylo napsáno, že ta holčička vlastně žádá o pomoc a že jestli nikdo jako nepomůže, takže by mohla přijít jako i o život. Důvodem, proč to vlastně ta malá Monička měla psát, tak to bylo to, že tady toho Bajera opustila, jak jsme říkali, ta jeho družka a on se skrze jako tu Moniku vlastně donutil k tomu, aby ona ten dopis jako napsala, aby se k němu tedy vrátila ta jeho, ta jeho družka. Což mi přijde úplně šílený, že jako takže, aby jsme to postavili na jistotu, prostě uh, ta malá holčička měla napsat dopis v tom slova smyslu, uh, že pokud se k němu, k němu nevrátí ta družka, tak, jo. Uh, tak se jí něco stane. Ano. A ještě, aby to bylo jako víc, uh, nevím, jak to říct jako dramatický, uh, tak k tomu dopisu byly vlastně přiloženy dvě takové ty jako dětské sponečky, prostě, který nosí jako malý holčičky, jako ve vlasech, což mi přijde úplně jako šílený. Uh, is přes všechny jako skutečnosti Vladimír Ber dalších 17 hodin zapíral, že by měl jako prostě v tom zmizení té malé Moniky a policie potom v kapse jeho kalhot dokonce nalezla i krátký vzkaz, na kterém doslova stálo dávám vám poslední tři dny a bude funus. S pozdravem, váš popravčí. To moc četl Krise Kartra, nebo nevím. No, hlavně jako nemám s tím jako dočnění a pak mu nejdou tohle v kapse. Je to normální, ne? Až ve chvíli, kdy bylo prokázáno, že alibi Bayer je smyšlené, tak se teda Bayer policii vzdal a začal spontánně vypovídat, jak to všechno bylo. A přijde mi zajímavé, že vlastně on zapíral 17 hodin. Řekneš si taky, hm, tak jako zapíral, ale 17 hodin, pokud do tebe někdo hučí. Jakože že... Bylo jako byl asi tak jako otrlej, jenom měl asi kuráž. No, to měl. A... Vlastně, jak si říkala, Bajera začal spontánně vypovídat, a začal tím, že si vlastně připravil plán k tomu, jak, jak tu družku přimět k tomu návratu a vlastně dítě je takový jako, tím jak je nevinný, tak je to také snadný terč. A, asi a nebo možná chtěl hrát taky jako i na city, na že city. By ona měla jako to dítě, že jo. No jeho dítě, že jo. No jasně, no. Když on měl ještě dokonce dítě. No tak to je vlastně na tebe ještě jako to horší, že že, to udělá že, že, že sám je otec a hmm. takhle prostě k tomu jako zneužije. To... No. Uh, Bayer na Moniku čekal před školou a jelikož ho znala, tak uh, právě jak si říkala, mluvila s ním úplně normálně, bez, bez nějakého, uh, že by tam byla známka nějakého odcizení nebo že by, že by jako nechtěla s ním mluvit a poté vlastně mu nedělalo problém pomocí sušené, kým vlastně nalákat do bytu. Což, což, ta Monika teda udělala, šla s ním. Tady Moniku donutil napsat dopis rodině a přediktování znění toho dopisu, který si, který si vlastně četla. Tak, tak se rozhodl, že dívku zemsty a ze vzteku vlastně zavraždí. I když ten dopis ani jako ještě nedopsala. Přesně tak. Nejdříve Monice nadpal kapesník do úst. Ústa jí přelepil páskou. A tkaničkou od svých botí uh, jí ovázal krk. Uh, soudní lékaři potom uvedli, že že způsob smrti byl uh, surový a trýznivý, což, což si myslím, že by došlo asi všem. Uh, Moniku poté svlékl, zabalil do povlečení a to tělo pak zabalil do pytle. Ten pytel poté uh, odnesl do kůlny za domem a uložil ji do uh, staré ledničky. Během doznání Bayer policistům předal klíče od kůlny, které měl pouze on, někdo jiný. A při domovní prohlídce našli v té ledničce vedle těla mrtvé dívky i mrtvého psa. O tom se ale pak Bayer vůbec nějak nezmiňoval. Pokud se ten pes asi snažil bránit tu Moniku, nebo těžko říct, Dále při domovní prohlídce byly nalezeny další usvědčující důkazy, a to zbytky nespálených školních potřeb a oblečení, včetně bod, které měla Monika ten den na sobě. A dále byly identifikovány otisky prstů na sklenici a byl taky zajištěn obal od těch sušenek, na, kterých vlastně, na které tu Moniku nalákal. Jakmile však bylo Bayerovi sděleno obvinění pro spáchání trestného činu vraždy, začal opět zapírat. Takže on se jednou přizná a pak začal Dá jim klíče od řekne jim, co jak bylo a já jsem to ale neudělal. Přesně hmm. tak. A dokonce začal tvrdit, že byl uh, kriminalistik přiznání donucen, že ho byli. Chudáčku. No, hmm. <laughs> uh, Bayer policie také předložil dopis, který údajně psal jeho bratr, a ve kterém se jeho bratr tedy přiznává uh, k vraždě té Moniky? Jakože bratr řekne: uh, Družka se vrátí k mému bráchovi, jo. nebo já zabiju svůj neteř. Přesně tak. Je, jo. A aby to ještě s promenutím trošku víc, Bayer vyšperkoval uh, tak jako takový bonus, já se se směju, uh, tak vlastně z vraždy dívky poté obvinil i ruskou mafii, což je za mě jako úplně hmm, takový, takový jako, jako když nevíš co. Tak tam hoď prostě ruskou mafii a ona to třeba zabere. Hmm, nezabralo. Sotkyně také obdržela výhružný dopis, ve kterém se Bayer dožadoval okamžitého propuštění, přičemž ten uh, dopis byl podepsán jako, cituji, Zoro neporažený a váš popravčí, jak tady stálo u toho předchozího vzkazu, který Je. byl nalezen tady v tého kapse. A on hodně miluje ty dopisy, což? Mm. No. A ještě se podepíše tak, jak to vlastně. Víš, prostě je to tak provázaný. No hlavně že... to tak do očí býcí, že No ale ještě nekončíme teda, když už jsme u těch dopisů. Um, možná si jako posluchači si říkáte, jako, co ještě by mohl jako psát. Uh, Bayer se totiž ještě dokonce vydával za svoji matku, skrze kterou uh, prosil tehdy prezidenta Václava Havla, aby mu tedy byla udělena milost. Až takhle jako, nevím, asi rád psal možná. Já nevím, jak to bylo tenkrát, ale já jsem si zcela jistá, že pokud píše vězení, vlastně z vězení, tak na tu obálku musí ze zadu napsat uh, jméno, datum narození a jaká věznice. Takže přijde ti uh, prostě dopis z věznice Valdice a tam sejme maminka Vladimíra Přesně. <laughs> Jakože to s ním třeba napsáno na té návštěvě, víš co. Jakože si řekla, ježiš Maria, chudáčku, ty jsi tady prostě takhle to, pojď napíšeme tady panu prezidentovi dopis. Nevím, jak jsi to No, takže tak. Takže rád psal. Soudní psychiatři, psychologové a sexuologové ve svých posudcích uvedli, že jeho intelekt odpovídá pásmu podprůměru. IQ měl 82, což bych řekla, že je náš takový obvyklý standard. Zlatý střed. Zlatý střed uh, inteligence. A Bayer ale nikdy netrpěl duševní chorobou a duševní choroba nebyla vlastně přítomná ani, ani v době vraždy. A sexuální deviace nebyla rovněž zjištěna. Jakoby mě tam zaráží to, že on tu Moniku jako svlíkl po tom, co jí zavraždil. Mm -hmm. jako nevidím tam ten důvod, jako proč. To já bohužel také na no, a z toho už úplně nezjistíme. Myslím že to neví ani sám teda. Mm. Hm. Nevím, třeba možná jako byl tak, já nevím, vlastně překvapený z toho, co jako vlastně jako udělal, že nad tím jako nepřemýšlel dál a nevím, mm. se chtěl v uvozovkách třeba podívat, no, těžko říct. Byl u něj však zjištěn anomální vývoj jeho osobnosti, a podmíněný nezvládnutou výchovou, trvalým pobytem v sociálně závadném prostředí, nedostatečnou motivací, nízkou sociální citovou a mravní úrovní. Což bych řekla, že dneska může být ale každý druhý. No. Jo, že máš prostě takovou dobu, že, že to asi není nic, nic neobvyklého. Dále znalci zjistili, že Vladimír Bayer má nekritické hodnocení, což by nám asi jako došlo, a chudé a lahostejné vztahy k lidem, včetně příbuzných. To je taky překvapivé mm. vzhledem k tomu, co udělal. Přesně, a výrazný deficit sociálního cítění a empatie. No, tak to jsme také jako asi odvodili. A výrazný u něj byl uh, rys agresivity a právě ta necitelnost a lahostejnost k ostatním. Z množství motivů, které mohly s ohledem na jeho osobnostní profil připadat v úvahu, tak znalci nevyloučili možnost, že určitou roli také sehrál, sehrála vlastně beznaděj, kterou měl Bayer pocitovat. A to zejména z toho důvodu, že Vladimír Bayer trpěl a trpí nevyléčitelnou nemocí a podroboval se léčbě ozařováním. Což ale já si myslím, že vůbec jako ho neumlouvá, že jo? No to jasně, je... tak jako můžeš být jakkoliv podle mě nemocný nebo nacházet se v jakkoliv jako životní situaci, mm -hmm. ale nic tě jako neopravňuje podle mě k tomu jako mm -hmm. bezdůvodně prostě ublížit nebo zabít jako druhého člověka na to dítě. Že? Mm -hmm. A v závěru se znalci shodli na tom, že jeho resocializace je nulová, což už jsme tady zmiňovali, že to je důležitý faktor pro Vlastně možnost udělení do životního trestu, aby tam ta resocializace uh, byla vyloučena, zcela vyloučena, což tady byla. Uh, Vladimír Bayer uh, se snažil soudní jednání protahovat, takový prostě milujeme my na soudech, uh, několikrát měnil obhájce, navrhoval neustále, dal nové a nové svědky, kteří třeba vůbec s tím případem neměli co společného, a dokonce se snažil předvolávat i svědky, který neexistují. Mm -hmm. Nepsal další dopisy třeba. To těžko říct. A když toto úplně nezabíralo, tak v říjnu 2001 zahájil hladovku. Hmm. Asi na protest. Jo, jakože by se mu uh, někoho jako zželelo. Řekli, je, on chudáček, tady tři dny nejí, tak my mu dáme teda pokoj. Tak běž domů. Hmm. <laughs> no, tak to ne. A během jednání také docházelo k incidentu mezi ním a jeho příbuznými. A snažil se je přinutit, aby zařídili jeho návrat z vazby. A dokonce údajně v dopise tvrdil, že je všechny povraždí, pokud to neudělají. Takže jako když to nejde přes, přes city, tak prostě výhrušky a já vás vyvraždím, pokud, pokud mě nedostanete ven. Počkej, a bavíme se teda o těch příbuzných, kterým, kterým tedy zabil jo. dceru. ano. Mhm. Dobře, super, ne? Hm? Primo. Krajský soud v Ostravě dne 19. října 2001 odsoudil Vladimíra Bajera jako zvlášť nebezpečného recidivistu a k doživotnímu trestu odnětí svobody. Vrchní soud v Olomouci v lednu 2002 rozsudek a, krajského soudu potvrdil a Vladimír Bayer je dodnes a, doživotně odsouzený a odpikává si trest ve věznici Valdice. Přijde mi zvláštní, že má rakovinu a máš rok 2022. On to furt já teda uh, se upřímně jenom moc neorientuju, no bylo předpokládám, že jako i ty vězni tam mají nějakou jako lékařskou péči, takže Samozřejmě. i když jako seš uh, takhle nemocná nebo máš takhle jako závažnou nemoc, tak uh, předpokládám, že pokud by potřeboval další, nevím, chemoterapie a tak, tak by mu jako byly poskytnuty nebo jsou mu. Samozřejmě, no, ale ta, ta chemoterapie a ozařování jsou spíše pro získání nějakého času. Jo, jasně, tím neříkám, že to jako zázračně jako pomůže a v a případech. Nevím, ale nevím, je, jestli to k něčemu je, mm -hmm. ale má rakovinu varlat. Hmm. A teď nevím, proč jsem si na to vzpomněla. No tak jenom pro kontext. Pro kontext. Ale, <laughs> pro, pro ale dostává se teda takhle i tím jako doživotně mm -hmm. odsouzeným nebo obecně odsouzeným vězněm jako v stejný lékařský péče, Samozřejmě. jako kdyby byly na svobodě. Mm -hmm. No tak uh, asi, má, asi má jenom štěstí a někdo chce, aby prostě co nejdíl pikal za to, co provat. No? Uh, pro, a propuštěný vězeň Jiří Kájínek, uh, jsem koukala na jeho radový YouTube channel, <laughs> a právě tam mluvil o Bayerovi s tím, že ho velmi překvapuje, že člověk, který má rakovinu, podstupuje vlastně chemoterapie, ozařování a tak dále a tak dále, tak hulí 20 cigaret denně prostě a nic. Tak třeba už, já nevím, no, třeba už je mu to jako jedno, třeba ztratil jako nějakou motivaci žít dál, nebo si myslí, že je nesmrtelný, no, těžko, těžko říct, no, do hlavy mu nevidíme, díky bohu asi. Díky bohu. Jsem že jsme to úplně nepotřebovali. Tak jo, my vám starkou děkujeme za poslech dnešního podcastu. Všechny naše předchozí díly najdete na webu blesk.cz a také ve všech podcastových aplikacích, kde se je můžete pustit. Nezapomeňte nás sledovat na našich sociálních sítích a my se na vás s budeme těšit zase příští týden u dalšího dílu. Mějte se.